Tak dneska je druhý den, zase krásně svítí sluníčko a my vyrážíme z Modeny na Azurové pobřeží do Mentonu. Máme to zhruba 400 kilometrů. Cesta z Modeny byla krásná. Byla přes Ligurské Apeniny a to je krásná cesta, která je lemovaná tunely a potom, když jedete, už začínáte to Azorové pobřeží, tak jsou krásné výhledy. Akorát jsme se trošku zdrželi v Janově, protože tam se nám podařilo sjet z dálnice a trošku jsme bloudili, nicméně jsme tady a je tady krásně. Co je Menton? Znáte Menton? Tak Menton je začátek Azurového pobřeží, v podstatě francouzské riviéry, je to kousíček za italskými hranicemi. Je to takové skryté město, když jedete třeba do Saint-Tropez, Nice, Monaka, tak Menton je na začátku, mělo by to být i trochu levnější město, než je třeba na ubytování, než je samozřejmě dál v Saint-Tropez a v Nice. O Monaku nemluvím. My jsme si původně mysleli, že tady budeme i bydlet, ale nesehnali jsme to ubytování, takže na ubytování se budeme vracet kousíček 6 km zpátky do městečka Laté. No a Menton jsme si vybrali proto, jestli jste viděli 3 roky zpátky moje video, ve kterém jsem mluvila, recenzovala vůně Max Benjamin a byla tam vůně, která se jmenovala Festival citrusu. Město Menton je totiž zaslíbené citrusu. Na přelomu února a března se tady pořádají citrusové slavnosti, jezdí tady alegorické vozy. Tak to bohužel je mimo turistickou sezonu, ale jinak se mi hrozně líbí, že když to tady procházíte, tak ty citrony jsou všude. Dáte si tady parfém, koupíte si mýdlo z vůní citronu, koupíte si citronovou limonádu, samozřejmě zmrzlinu z chutí citronády a dokonce i na pizzu dávají příchuť citron. Tak to je hrozně zajímavé. No a jinak francouzská riviéra, takže krása. Podle průvodce je tady v Mentonu spousta krásných pláží. Jsou tady městské pláže, které jsou docela velké, rozlehlé. Dneska je 27. června, 32 stupňů, svítí sluníčko. Na to, že je neděle, tak mi to tady nepřijde, že by to tady bylo nějak velice přeplněné. Ta pláž je oblásková, pozvolný vstup do moře a nádherná barva tyrkysového moře. Tak a něco dobrého, moje oblíbené mořské plody a máme i pizzu. Menton je totiž město, které mělo bouřlivou historii. Bylo pod vládu Francouzů, chvíli v Italu, zpátky Francouzů. A v Mentonu je nářečí, které se jmenuje Mentoniak. No a je to něco mezi francouzštinou a italštinou, takže si myslím, že máme i poměrně stylové jídlo. No a moje shrnutí na závěr z Mentonu. Tohle místo určitě stojí za návštěvu. Říká se jí francouzská perla jihu. No a mimochodem, návštěva je dobrá po dobu celého roku, protože je tady 331 slunečních dnů v roce. A v parkovně v Mentonu nás stálo 4,90 euro a stáli jsme to jak dlouho? Třeba 4 hodiny? Dvě hoďky. Já vám ukážu jedno krásné ubytování, kde jsme, to je na jednu noc. Jsme teda v Laté, je to od Mentonu 6 km, protože v Mentonu bylo ubytování hrozně drahé na jednu noc. Tak jsme zvolili jet do Laté, což je ještě Itálie, to Azurové pobřeží. Tamhle je nádherný pohled na moře.
A tady je taková předzahrádka, slunečníky a sedátka. A takhle se bydlí vevnitř. Jsou to takové, jak kdyby studia. Vevnitř je kuchyňka, jsme tři, takže toto je přistýlka. Tady je kuchyň, vybavená, včetně kafíčka. No nádhera, tady je, co? Ježíš, tady je její pračka, ta tu zrovna nepotřebujem. Krásná, vám rozsvítím. Krásná koupelna. A tohle ani nebylo moc drahý. Tohle ubytování nás stálo kolik? Asi 2500 na noc pro tři. 2000. Což si myslím, že je naprosto skvělá cena. A tady ještě máš terasu. Jo, a ještě máme terasu. Jako vlastní, jo. Ježiš, to je krásný. Dívejte, sušák na prádlo, kvítečka, levandule. No to je nádhera, tak jsem bych... Teda to bude hrozně líto. Tamhle parkujem, takže kousíček za těma stromama, máme auto jak kdyby na očích. No to je krásný místo. A tady nahoře, to je vlastně dálnice, která vede do Itálie a na druhou stranu do Francie. Tak to je o ubytování. Tak tady se mi bude zítra ráno špatně odjíždět. Tohle to se mně líbí moc. Tady vám ještě ukážu, jak jsme zbalení, protože všude spíme zhruba jednu noc, tak v kufre, kde máme oblečení, boty, vzadu taška s věcma, to je ta modrá, kde mám třeba takové nějaké kuchyňské. A super věc, vychytávka je lednička, kterou jsme si pořídili, protože je všude přes 30 stupňů a chlazené pití, nebo když si dáme něco z tržnice chlazeného, koupíme si nějakou šunečku, tak ať nám to chvíli vydrží. Dnes je další den, my vyjíždíme z našeho krásného ubytování v Laté, na které vám dám tady dolů odkaz, protože s čím jsme si vůbec mysleli, tak o něm mluvím, i když spíš chci mluvit o místech, které projíždíme, než o ubytování, kde jsme. Tak tady odsud se nám teda vůbec nechtělo, je 10:30 a dávali jsme si hodně na čas, než odjedeme. Teď jedeme do Monaka, což je 18 km a za půl hoďky tam budeme. Tak podařilo se nám tady najít parkování v centru Monaka, jedno z takových těch dražších. Teď čekáme, tady vyjíždí malý autíčko, to bychom mohli zajet tam. Hodina a půl parkování, 10,5 eura. Co bychom neudělali pro to, aby jsme se prošli po Monaku? Dá se najít teda možná trochu levnější o pár euro, ale to je úplně plný. A něco krátce o Monaku. Monako je druhý nejmenší stát na světě, hned po Vatikánu, ale na druhou stranu je to stát s druhým největším zalidněním na světě.
Je to monacké knížectví, kníže Albert je vášnivý sportovec, takže samozřejmě podporuje i Formule 1. Zaujalo mě, že se sám účastnil zimní olympiády, 4x v jízdě na bobu, že dobil severní i jižní pol a zúčastnil se rally Paříž-Dakar. Hrozně se mi líbí, že to tady všude, i na těch ulicích a u těch luxusních domů naprosto nádherně voní. Městský okruh Formule 1 je asi nejikoničtější a nejtypičtější věc, co vás napadne, když slyšíte Monako, nebo alespoň mě. Je to jeden z nejpomalejších okruhů, kdy v nejužším místě se jede 50 a v tom nejrychlejším, což je ten tunel, se jede 290. A kdybyste se chtěli v Monaku vykoupat, tak takhle vypadá pláž na konci června a to moře má krásnou tyrkysovou barvu. No a ty jsme v nákupním centru, kam já běžně nechodím, ale chápejte, že v Monaku se aspoň podívat musím. A všude, to tu krásně voní. Tady před kasínem, tohle to je normální silnice, kde tady takhle projíždí auta. Jo, přesně takhle. Tak a to je konec mého vlogu z Azurového pobřeží Mentonu a dneska z Monaka. Pokud sem přijedete, myslím si, že za 3 to tu krásně projdete a stihnete i krátké občerstvení. Za sebe myslím, že tolik Ferrari, kolik jsem tady dneska viděla, už asi v životě neuvidím, protože tady jezdí jako škodovky. Tak pokud vás něco zajímá o těch místech, které jsme navštívili, já vám dám odkazy pod video, nebo mi napište do komentářů, co vás zajímá. A já vám, co budu moci a budu vědět, ráda odpovím. Doufám, že se vám moje video líbilo. Pokud ano, dejte mu like a budu ráda za odběr. Jinak my dnes vyrážíme do Grasse, takže další video bude o Grasse a Provence. Díky moc, že se díváte a krásné dny. Ahoj!